Ahoj, ahoj. Zase je krásný den, dneska je neděle. Venku sice pošmourno, ale to není důvod jako k tomu, že by nebyl krásný den. Takže já tě vítám na dvojce, to minulý bylo pozitivní myšlení a v té dvojce bych se chtěla trošku zamyslet nad jako naše nevědomé a vědomé jednání malinko o poměru. Já se zajímám o neurovědy, jak jsem vám už říkala, nicméně tady není prostor, abych tady dělala nějaký neurovědní okénko a nějakou neurovědeckou přednášku, to by bylo nejméně na hodinu. Takže velice krátce jenom chci říct, že my v podstatě jedeme tak 95 až 99% našich akcí a našeho jednání, když nespíme, tak vlastně jedeme na podvědomou mysl. Já tomu vždycky říkám ještěrka, protože to je ten ještěří plazí mozek. Říká se mu v angličtině reptilian brain, což znamená vlastně ještěří. Proč? Protože on evolučně se od té doby vlastně neposunul. My vlastně fyziologicky ho máme stejný jako za období ještěrů. A tam jsou naprosto pudové reakce a ochrana života. Nic víc než přežití. Ochrana života, co to vlastně znamená, jako se vlastně najíst, napít, mít teplo a rozmnožit se. Ani si neužívat sex, ale fakt se jenom rozmnožit. A vlastně dokud tohle není jaksi v cajku a jakmile se necítíme úplně v bezpečí, tak vždycky vlastně to podvědomí veme vládu a bude řídit podvědomě naše akce jednání. Ale zároveň je tady jako v tom podvědomí, v té podvědomé mysli jsou nahraný vzorce, který máme nahraný za celý ten život, co jsme nazbírali do této chvíle. A my se vlastně podle těch podvědomých vzorců chováme. Dokonce tak moc, že to je 95 až 99%, jak jsem řekla. Já když to někdy řeknu lidem, tak se hrozně diví, protože my si hrozně o sobě myslíme. Já jsem jednou na Twitter napsala intoš tweet, myslíme si, že myslíme, ale to si jenom myslíme. My opravdu jako vědomě myslíme. Velmi málo kdy náš mozek se rozhoduje až 8 vteřin předtím na magnetické rezonance, než jako nám dojde, že vůbec jsme se rozhodli. V mozku už se ty rozhodovací procesy dějí. A podle čeho se mozek rozhoduje? No podle už nahraných vzorců. Co se týče hodnotových vzorců, tak ty vznikají do zhruba 80% z nich vzniká od prvního trimestru do 3 let života. A ten zbytek těch dalších 20 už podle těch 80% nahraných do 6 až 7 let věku. Takže si vemte v 6, v 7 a už je vymalováno. Co tím myslím hodnotové, ne nutně znalostní. Znalostně se učíme až do smrti, i teď se třeba učíme. Ale hodnotové ve smyslu věřím si, nevěřím si, stojím za něco, nestojím za nic, kradu, nekradu, lžu, nelžu. Takové to, co podvědomě řídí vlastně i vlastně stav určitý spokojenosti se sebou samými. No a to vzniká v hlubokém dětství a navíc jako proč se to tak hluboce v tom dětství podvědomě zapisuje, vlastně zapisuje do hlubokého podvědomí, do hluboké paměti. To jsem dlouho nevěděla, je to údajně proto, že dětský mozek je až do těch cca právě 6-7 let věku vlastně v alfa a v téta vlnách. Alfa vlny, to víte, co to je, to je prostě to, kde než usneš prostě. A ty téta vlny, to je takové to, když už usneme, ale ještě ne, to není takový ten úplně tvrdý spánek bez sny, ale ještě se nám zdají takový ty hodně barevný sny. A tady je přístup do úplného podvědomí, do hluboké paměti a vlastně děti jsou do 6 až 7 let v tomto vlnění, jako jejich mozek je v tomto vlnění. Říká se tomu někdy hypnotický stav nebo imprintový stav, jo? Imprint, že se tam vlastně otiskuje do hluboké paměti. A proto my si tolik bereme vlastně z dětství. No a podle těch vzorečků v podstatě jedeme skoro pořád. Váš mozek, náš mozek i můj se rozhoduje. Podle těchto nahraných vzorečků, pak s nějaký znalostní vzorce, všechno, co jsem do této chvíle zažila, udělalo nějaké otisky v mém mozku a podle toho se vlastně ta moje podvědomá mysl vlastně rozhoduje. No, pak tady máme ale vepředu, jo, tam se klepeme, když říkáme, nejseš náhodou blbej, nebo blbá, nebo mám nápad, tak tady vepředu máme vlastně neokortex, což je novodobý mozek, já mu říkám mlaďoch, protože ten se postupně fyziologicky vyvinul někdy teprve před 100 000 lety, africká náhorní plošina a je to vlastně velmi mladý mozek a je docela namáhavý ho používat, tím jsme se oddělili od živočišné říše a vlastně sem spadá vlastně vyšší myšlení,
poznávání nového, uvědomování si sama sebe. Nejenom jako třeba v čase, jako minulost, přítomnost, budoucnost, nebo sama sebe v zrcadle, ale i to, že si třeba teď uvědomuju, co dělám a proč dělám. Ta schopnost uvědomovat si vlastní existenci. To používáme tak maximálně do těch 5%. A někde mezi právě tou ještěrkou, tím ještěřím mozkem a mezi tady tím neokortexem máme nějaký 2 sekundy na to, aby jsme zastavili tu autopilotní reakci, a to je strašně důležitý. To je úžasný, v tom spočívá naše svoboda. My máme 2 sekundy na to, aby jsme nevymysleli, co budeme dělat, ale aby vůbec ten Neo mohl přijít na tu stage, aby vůbec mohl přijít na plac. A tím se vlastně, tím, že zastavíme tu autopilotní, naučenou, nahranou, podvědomou reakci, tak tím se od té impulzivní reakce oddělujeme. Řekl to i pan Frankl a i dnešní psychologie to taky začíná využívat, že vlastně mezi podnětem a odezvou máme malinkatý prostor, to on nevěděl, jako neurověda říká, že jsou to údajně 2 sekundy na to, abychom se odpojili vlastně od toho stimulu, od toho vnějšího podnětu, aby jsme od něj odpojili tu reakci, a mezi tím ideálně jenom nádech a výdech. Jakmile uděláš hluboký nádech a výdech, tak se automaticky propoješ s Niem, a aby jsme se odpojili od té impulzivní reakce. Takže vzniká takový oxymoron, že vlastně sebekontrolou se dostáváme k vnitřní svobodě. Zní to divně, sebekontrola, svoboda, jako oxymoron, jo, jako protimluv. Nicméně je to tak, protože tím, že sebekontrolu, že kontrolu tu impulzivní jakoby opičí reakci, tak zastavuju tu nahranou ještěrku a můžu si já zvolit, co vlastně doopravdy já chci udělat. A když bych to chtěla ještě jako opravdu řídit a chtěla bych opravdu jako do toho vnést, jako, že je to tvořivé a že jsem tvůrce, tak vlastně podle čeho se mám rozhodnout, co vlastně udělám, no podle toho, jak to jednou chci mít. Ale to už bychom byli u otázky vize, a to uděláme zase někdy jindy, někdy příště. Takže teď jsem jenom chtěla říct to, že máme obrovskou svobodu a že jsme obrovští tvůrci ve smyslu, že si vždycky můžeme vybrat to, jak se zachováme k tomu, co se kolem nás děje, a že máme 2 sekundy na to, aby jsme zastavili nahrané reakce. Týká se to především těch reakcí, které máme kontraproduktivní, neefektivní nebo nám škodí, a vlastně zachovat se tak, jak vlastně chci já, a pak si za to nesu zodpovědnost a směřuju ten život někam, kam chci já. Ne, protože mi to tak narvali do hlavy, když jsem byla malá, ať už učitelé, rodiče. Ježíš, o tom bych taky mohla mluvit, výchova. Ale zase někdy jindy, teď to parkuju. Takže vlastně máme obrovskou možnost si tvořit jakoby vlastně vlastní život. Ne vlastně, ale tvořit si vlastní život. A to je prostě krásné. Přemýšlím, co k tomu ještě říct, a myslím si, že tohle pro dnešek stačilo. Takže nádech a výdech, stop automatické reakci, a můžu si zvolit udělat to, co chci já. Ještě jedna veliká poznámka, já si dokonce můžu zvolit nejenom, co udělám, ale i co si myslím, co cítím, na co koukám v televizi, co čtu, co hledám na netu, s kým kamarádím. Protože to, čím krmíme mentálně náš mozek skrze ten neokortex, to si můžeme neokortexem zvolit, a to, čím ho krmíme, to v mozku posilujeme. Posilujeme nejenom neurospojení určité synapse, které jsou tím pevnější, čím častěji po nich chodíme, ale zároveň i biochemickou reakci do těla. Poslední výzkumy taky říkají cosi, že i biochemická reakce v těle zase vytváří určité prostředí uvnitř těla, a že každá buňka, kterých máme přes 50 bilionů, reaguje přes svoji vlastně membránu na to vnější okolí a podle ní se identifikuje, eventuálně předefinovává. Takže my tím, na co myslíme, tím, jaké máme emoce, tím, jak vlastně žijeme, vytváříme určité prostředí pro ty své buňky, a tím vlastně finálně tvoříme jak své psychické, tak své fyzické zdraví. Tak tolik dnešku. Příště se zase podíváme třeba na význam vize, nebo já si to ještě rozmyslím. Takže poslední vzkaz, jsme tvůrci, jsme svobodní. Prostě odpojujeme svoji opici, odpojujeme se od nahrané opice a jsem to já, kdo si kdykoliv může zvolit udělat to, co chci opravdu já. Takže jsme obrovský tvůrce, máme obrovskou moc, obrovskou možnost ovlivňovat svoje
zdraví psychické, fyzické i svůj pocit spokojenosti a nespokojenosti. Takže já vám přeju krásný den, já tam takhle koukám, já tamhle mám okno. Přeju krásný den, ať se vám daří a zkuste o tom přemýšlet, protože to má fatální význam. A příště se podívám na téma vizualizace a proč a že mozek věří v obrazům a jaký je význam vize. Krásný den, čau!